Lidi, tady Powerless. Ahoj, Abyste viděli, o co jde, začínáme točit naše vlogy, naše životy, kde vám budeme ukazovat, jak žijeme, jak cvičíme, jak se stravujeme. Uvidíte to na YouTube, budeme to jinak vždycky na naše stránkách, samozřejmě bude dávat odkaz na YouTube kanál. Takže konečně máte co sledovat, taky něco pořádného. o co nám jde, chceme vám ukázat život vlastně někoho, kdo se neživí přímo cvičením, není trenérem, není nějaký super závodník, ale prostě ho baví všechno možný. Jak strongmany, tak i bodybuilding, tak i Prostě zkrátka takový ten klasický powerbuilding, prostě jedeš úplně všechno, jedeš to na krev, zkoušíš nějaký soutěže, když třeba nemusí se umyslet vždycky nejlíp, ale prostě důležitý je to, že do toho jdeš a ty do toho naplno, ty do toho. A základem vlastně toho všeho je, že budeme jezdit i za super trenérama pro nás aspoň, který si vybereme. A hlavně a vždycky skvělýma lidma, že? Jo, takže prostě například Jonáš Petřík, Unimen, Žigmund Luka, pojedeme určitě za Pavlem Veranem, za Filipem Krznárem, Honzou Krasnický alias Anabolos. Jo, a prostě dělám chceme jenom Katka Tiktová například. Prostě můžeme trénovat jakýkoliv různý tréninky ze všech odvětví, prostě všude uvidíte, jak to my jezdíme, jak my do toho dáme 100% a samozřejmě potom vidíte i naše osobní tréninky, které jezdíme povětšinou vždycky tady takhle buď ve třech. Ve čtyřech ty techniky, jaký vlastně děláme, kde my děláme chyby, jo, a ty lidi, kteří nás prostě trénují tak, aby jsme ty chyby přestávali dělat. Protože každý si něco naučí a myslí si, že to dělá správně, pak se zastaví, už mu nejde zvednout maximální váha, nebo se posunou veš a začne to nasypat. Jo, takže to vyřešení tou jednodušší cestou, my do toho jdeme tou složitější cestou, kdy prostě jdeme fakt jakoby do podrobna té techniky a snažíme se prostě to vylepšit, překonat tu stagnaci a tím se vlastně posouváme furt vejš, jo. Jak říká Jonáš Petřík, právě děláme dva kroky zpátky a jeden krok dopředu. Dobrý, tak takhle to si ukončil a jdeme na trénink. Ještě bych třeba zmínil, že dneska jsme na tréninku v Klánovicích, všechno budeme točit a jsme tu se Žigmundem, s Punimenem, Jonášem a hlavně, jo. A ještě takže prostě hlavní kapitán. Sledujte ty videa, jestli vás to bude bavit, nazdílejte to, lajkujte to, když si budete se chtít sama sejít na trénink, není problém. Prostě. As I do not believe in original sin. However, I have been corrupted by life, by circumstance, and by my own foolishness. And that's what makes us who we are. We are all searching for that one moment when the music captures our soul. We live for the music. We die for our music. And that's what makes us who we are. These things trouble me the most. I want to be pure, but I fall so short. Corrosion, rust, haunt my every breath and step, and yet I live and write, while corrosion bites. And that's
music captures our soul. We live for the music. We die for our music. And that's what makes us who we are. It shows there's some strength in me. Jste slyšeli? Kolik tam máš? 143 a půl řekl, to jde. Tak to jde, no, jako jde to už. Nebo 320 mak nějak kolik tam je. To je paráda, tak pojď Mílo, jdeme. Pojď. Bude lehká. Pojď. Hej, všichni koukaj. Jdem na to. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Pojď. A pojď! Jo! 80 kg v podání. Sládi. Lukáš Sládek. Je lehká. A pojď. To je ono. A pojď. To je ono. Ještě dáš dva, dělej. A pojď. Poslední. Paráda. Super. Tak zkusíš to. Tak zkusíš kilče, jo? To je frají Jonyho. Jak se snaží už 2 hodiny rozbít ten míč. Pořád mu to nejde. Vysvětli mi to, co se tady snažíš dělat tím míčem. Všichni zase budete ptát, ale proč mám tak dobrý břicho, když jedu ten smažák hranolkama. A přitom to břicho cvičím jednou týdně. Tak ho cvičím takhle. Intenzivně. Maximální intenzitou. Třepou se ti ruce, ty čuráku. Já to vidím, natoč to dobře. Já prostě tady hraju s míčem, zkouším prostě tady jakoby nějakou průpravu na basket, no. A on se neodráží. Tímhle to moc nejde. Na Trebaru je 380 kg. Tamhle vidíte všechny fanoušky jeho. Tanečníky tady taky. Takže jdeme na to. Tak punej. Pojď na to. Pojď. Jo! Ty vole! Tak to je nesmysl nesmyslů tohle ovšem. 380 kg nebo 300 mrtvole. Ty vole, vzájemní točení, souboj točení. Kdo vyhraje? Kdo uhne první? Kdo mrkne? Kdo mrkne? Já už... Tomu dojde záznam, vole. Jo, nám do prdele. Přestaň točit. Já to ještě zkusím jednou, jo. No jo, počkej, já si dodám ještě 110. Maybe. Decidedly, I will persist. Hezky, Mílo.